Buďte zdraví, rockeři a rockerky. Opět jsme, tak jako každý týden, vyrazili společně z backstage za jedním z našich hostů. Dneska československé povídání. Mým hostem je Kuko z Horký žestýže. Ahoj, zdravím tě. Ahoj, a to je David. Tak, Kuko, dlouho jsme se neviděli. První dotaz, jak se daří? No, už je fajn, teraz po tom covidě znova hráme a je fajn, že ľudia chodí, tak těšíme se, užíváme si to. Jasně, a když jsem se takzvaně chystal na tebe, tak jsem se koukal na weby a teď tam je albumy a měl jsem v tom trošku vinec, protože tam máte jako poslední v rámci Oného, ale to není pravda. Poslední diska je Alibaba 2, říkám to dobře? Ano, v rámci Oného je první album, takže ty si to má zrkadlo. Jo, zrkadlo, aha, takže zatím posledně ale Alibaba, jo? Ano. Alibaba. Proč jste udělali Alibabu zase? 40 krátkých songů. Krátké songy sa robia veľmi ľahko, no. Ako Alibaby by sme mohli robiť každý rok. V podstate to je také bezúdržbové. Sloha, refrén, dovidenia, ideš ďalej. Nepotrebuje to žiadne aranžmány, nič. Ale to by ľudí asi nebavilo furt, oni majú radi pesničky. Myslím si, že když jsem se koukal na nějaké rozhovory s váma a s ostatníma klukama z kapely, takže lidi si nemají čas, kdybyste to hráli celé ani vydechnout. V podstatě. Ano, ano, lebo sice jsou krátké, ale nějakých 55 minut to má celý album. Mm-hmm. A je to zaujímavé, ale tak stačí raz za 10 rokov. No. OK. Co se týká muziky Horký žestýže, tak pro mě osobně, a myslím si, že nejsem sám, je muzika celkem specifická. No, nevím, či se to dá jako... No dobré, máte svůj styl, tak to nazvíme to muzika. Tak, ale jo, máte svůj vlastní styl a to jak hudebně, tak i textově. Kde se v podstatě tím inspirujete? Na muzika skoro tak dorába, jako dofarbuje ty texty asi a v těch textech. No a kde chytáš inspiraci? Tak jak se ráno probudíš, projdeš se po městě nebo tě prostě někde v hospodě? Přesně tak. Někdo něco pově na ulici, v hospodě. No. A já to zrýmujem. A ty to zrýmuješ, protože já se v podstatě obratem dostanu k moderním médiím, což je YouTube. A zkoukal jsem, jak to vypadá vlastně s klipovkami od Horký žestýže. Tak to tak ty miliony tam naskakujou, ale jeden na mě vyskočil nejvíc a to je Nazdar. A já když jsem si koukal, tak ty si s touhle písničkou máš příběh. Ty jsi ho vykládal u Petra Marcina, tak pověz ho i Rebelu, ten tvůj příběh, jak to vzniklo. Schválně. Zdravíme, tu akorát precházejí lidé. Vidíš, tak to se robí texty. Precházejí lidé. Texty. Co se týká Nazdar, mal to jiný příběh jako v té písničce, ale ten té písničce je zaujímavější. My jsme si ho upravili a je to proto, že v tomto príbehu sa stretli dva kamaráti, ktorí bola kedy žúrovali a stretli sa po dlhom čase a ten jeden sa k tomu kamarádovi nepriznal. Mm-hmm. Pretože už mal ženu, dve deti a stretli sa na tom detskom ihrisku a on začal rozprávať nahlas tie, ano. pamätáš si, ano. Keď tam boli tie baby z toho Brna. A on, nie, toto nie som, ja si ma pomýlil. A on mu ako asi nakoniec uveril, že asi som si ho pomýlil, tak na čo ti to tu hovorím, do psej matere. A toto je zaujímavejší príbeh. Originál je taký, že ano. Ja som sedel s novinárom, ktorý si ma pomýlil. A išiel vo vlaku a v 95. chlapci hrali na španielke naše pesničky. Ale to sme ešte boli neznáma kapela a on sa spýtal, čo to je? Horký žestýže. A on bol nejaký taký hulič, mm-hmm. A on si myslel, že on sedí, že oni sú Horký žestýže, tá banda tam s tou gitarou. Mm-hmm. A potom s nimi kávil fakt v tom Brne a fakt si myslel, že kávil z Horký žestýže. A takhle si to nevidíš, tak no. Takový fámy třeba. Áno, áno. Tiež zaujímavý príbeh, ale tento o tých dvoch kamarádoch sa nám zdalo lepší, tak sme to trošku vymysleli. Jsi fandou těch nových médií jako YouTube, anebo si takový příznivce spíš té klasiky jako CDčko, vinyl nebo kazeta? Chodíš autom? Chodím. Máš v autě CD prehrávač? Mám. Já nie, tak... Já ho tam mám, že to tam je originál, no. Áno, já bych to fakt nemal kde pustit, jako no. Naša jedna pesnička. A berem to tak, čo príde, tak to príde. No. Tomu sa nevyhneš a čo odíde, bohužel odíde. Mm-hmm. Když jsi mluvil před chvilinkou o tom, že si o tom příběhu, a že prostě chlapci hráli na španělky vaše písničky,
Já vůbec nevím, jestli jste někdy zkoušeli, jestli jste vůbec nad tím uvažovali, že byste třeba eventuálně hráli něco ampar. Vůbec nemám tucha. Ne, ne. Neuvažovali jsme na tom a bylo by to asi zaujímavé. No. Skôr keby sme do toho išli, tak asi nejakú aj liveku zároveň, aby to bolo čo najviac zaujímavejšie. Ale to, neviem, že ako... že to musí byť akože, ja nechci byť bordel, ale v podstate to je první slovo, ktoré mi napadne. No, je to taký aj ten chraplák, aj ten bordel v tých textoch, ale upravený a zaujímavý. Tak, tak, tak. Myslím, že ten Unplugged by išiel, ale neviem, asi je to tak... Keďže sme sa k tomu nedokopali, asi to tak malo byť, že ten Unplugged zatiaľ nie je. Jasne, OK. Co si vlastne poslechne kúko, když si chce poslechnúť muziku a nejsou to horký žeslí, že? Posloucháš vôbec muziku, když proste nebo proste mám odehráno, tak teďka proste mňa muzika nezajímá, tak si radši, ja neviem, poslouchám ptáky v prírode. Jasné, no tak v aute. No ale keď šoferuješ. Co? No aby som nezaspal. Nebo je ti to jedno, prostě zapneš rokovú muziku, rokovú muziku áno, ale budeš sa smiať ako, keď máš jeden žáner nastavený, tak rádio má, predpokladám, jeden žáner nejaký, tak každé rádio má svoj. No. A či je to rock, alebo to je volačo melodické 70-ky, 80-ky, 90-ky, tak ťa to prestane po pol hodine, aj nie že baviť, ale uspáva ťa to. Takže najlepšie si urobiť ozaj taký mix, že nech tam hrá aj rockové, nech tam hrajú aj tie 70-ky, proste barčo, kľudne reggae, a aby tam bola tá zmena. No tak toto ja počúvam. No. Takže tak akože takový mix všeho možného. Jo? Áno, úplne mi je jedno, či Bob Marley a za tým ide Behemoth. Proste. Tak jasné, jo, ešte si to postekneš takhle. A když jsem se koukal na tu tvoji show s Peterem Marcinem, tam z tebe vypadlo, že jsi původně kombajner. Je to tak? na té škole se robil kombajnerský kurz. Ale jako v životě jsem, ano, ano, ale v životě jsem jako na kombajně nebyl. Takže bys ani na to netroufil jít na rozjet se s tím. Nebo já to někdy ty zkoušky musel, já bych ty zkoušky musel robit na novo. Veď to jasné, je strašne dlouho. To vôbec, myslím, že aj s Várašskými prepadol. No, je. Myslím, že nefunguje takto. Dokonca C-čko mi prepadlo, keď dlho... Teraz a B-čko ti zústalo? B-čko zostáva, ale keď máš nákladiak... No, to viem, že tam je to omezené. Omezené je dátumovo a keď do toho dátumu nejak si nespravíš znova tie skúšky, tak už nemôžeš jazdiť. Přesně. Ptám se na to Bčko zcela záměrně. Ty máš auto, když se mě ptal. No, mám. Jaké bylo tvoje první auto, vzpomeneš si? Volga. Hezky. Hej, hej. Dneska by to bylo docela jakože opravdu veterán a ceněný. No, hodilo by se to například do tohto klubu, keby tady by se to hodilo, jo, tady by se to hodilo, ale to musí být. Takže první auto byla Volga, jo? Áno, no, předtím byl Žigulák, ale jasný. Tak to byla taká kapelná. Kapelná. Jasný. Lada. Pojďme k muzice. Existuje někde nějaký song, který by si jakékoliv kapele okamžitě ukradl a chtěl ho použít za svůj, když si takhle zapřemýšlíš? Určitě. Který? Aspoň jeden. Vypadne z tebe něco? Je jich veľa. Čikiliki tu a Láska moja kdesi. No. To je úplně super. Super, super. My dneska sedíme v Ostravě, jsme mezi prvním a druhým vystoupením tady v klubu Garáž. Proč kluby? Horký žestý, že by přece jenom. Myslím si, že jsou kapela, která dokáže vyprodat i haly. Ano. Chtěli jste to takhle? Tak je to trend. Jste tu dvakrát, a klub Garáž je zrovna takový, že 1000 lidí žádný problém. Ne, žádný problém. Jako tady v těch halách, určitě se do těch hal vrátíme, ale nechceme na tie kluby zabudnúť a tak jasné. Hráme tie kluby a je to tak, tí ľudia sú ti tak bližšie a keď im ukáže, že vieš hrať tie kluby, tak fajn a dáme si aj tie haly kľudne. V tých halách zase môžeš robiť také väčšie srandy, aj tie intra, môžeš si vymysleť, akože som kostýmy, rekvizity, ako tu to stále počúvam. Jo, to nemôžeš, tu sa nezmestíme, to je malé pódium, draka jasné. Nerobíme. Čo robíme boxeristu, ale lana nenaťahujeme, lebo to sa nezmestí, ako stále počúvam. A kde doješ do haly, tak tam môžeš robiť hocičo, proste, jasné. Ako, tak to nás vždycky bavilo.
Jo, to tě baví vymýšlet takovou tu show kolem toho? Tyhle věci, vymýšlíte si to sami kluci, anebo máte na to někoho, říkáme nějakého specialistu, který prostě dělá ty efekty? Vymýšláme si to sami. No. A většinou to robíme na začátku, něco v středě, potom na konci, jako nemáme taký štýl, že by sme si tie kostýmy oblekli a boli v tom celý koncert, to nás akože až tak nedrží. Ale tak ľudia si zvykli na to, že na začiatku proste vyjde Kuko ako hasič alebo moderátor televíznych novín a stále to meníme tak 2-3 krát do roka, aby to tých ľudí aj bavilo. Podľa čeho? Když říkáš, jsem hasič a teď budu moderátor, anebo třeba je to třeba podle toho, že dneska jsme v Ostravě, takže bys to měl vylézt jako horník? Třeba? To je první, co mě napadne, když se řekne Ostrava. Tak akože tak to nehledáme v tom. Nevím, já hledám ten smysl. Proč? Ne. Jenom prostě najednou tě napadne a teď budu dneska budu hasič nějakou dobu, 3 měsíce. Třeba. Ako sem tam sa stane, sme hrali v Nízkych Tatrách, tak som odohral ako lyžiar, som odohral ten koncert. Čekal kamzíkár, bo niečo takové. Nie, tie okuliare som si dal, ale to je jedna z mála. Väčšinou to tak niečo vymyslím. No, teraz som boxerista. Teď si boxer. Áno. OK, sportuješ, když si boxer? Nie. Jako si na pódiu boxer, tak sport, věnuješ sa nejakému sportu? Trošku. Jenom spíš tak jako relaxovat, jo, v rámci tohohle, jo? No a tie časové odvetvia sú také kratšie, že keď aj začnem chodiť napríklad na nejaký taký ten box, tak prestanem do 2 mesiacov, prestanem mať niečo zase iné. Takže to tak to mám taky tak, to mám ano, taky tak. Nevydržím jako, pri jednom dole. Nějakou dobu to vydrží, ale není dlouhá. Áno, tak je. A nadávam na ten, teraz jak mám tie rukavice, tak ako v duchu si hovorím, na čo to mám, drží sa v tom zle mikrofón a proste nemôžem sa ani poškrábať, a tak už čakám, kedy to vymeníme. V jednom z těch rozhovorů, které jsem si včera studoval, bylo to pro Anténu, to už je hodně dávno, nebo pár let zpátky, jsi mluvil úplně o první nahrávce, kterou jste jako horký, že jste někdy v těch 90. letech udělali a že jsi to nahrál na kazetě. Jak existuje to vůbec ještě? Máš to ještě takovouhle nahrávku? Nebo máš nějakou takovou retro, nějaký takový artefakt? Úplně z těch začátků, z těch 90. Nemám a to jsme nenahrávali my, to nahrával kamarád Pálo Kačír, to nahrál kazeťák Internacionál, mal tak so sebou na koncerte a to bola naša prvá nahrávka. Ale ten plagát mám z tej akcie. Teraz mi to poslal z kapely New Kids on the Block, to boli takí pankáči. Áno. A ten mi poslal ten plagát a ho niekde mám, ti ho potom pošlem. Akože je super, z takých písmen jak vystrihnuté z novín. Mm-hmm. A bola tam kapela 12 stupňov, New Kids on the Block, a vlastne my. A my sme im robili pred kapelu. Ešte nás písali s Mekým i Horkýže. No a hrali sme tam nejakých 12 pesničiek, tak to bol náš prvý koncert. 23. február, No, lebo ten plagát mi poslal, tak si to máme tam. 1993. Hej. Jaká to bola doba, tie 90-ky? Takový underground, punkovej? Počúvaj, tých koncertov bolo strašne málo, ako Šafránu, a keď nejaký bol, tak si o tom ešte pol roka rozprával, jak bol. Aha. Hej, tak. Bylo to také vzácné. No vidíš to. Máš celkem hodně nacestováno za ty roky. Od těch 90. let kapela jako taková fakt jako jezdí, hraje a hraje. Baví vás to pořád, chlapci? Baví tě to? Ano. Aj keď se točíme stále len tu na Československo, ale na kilometre. Pýtal si sa na kilometre. No, jestli to ježdění, jako jasně. Říkejme, že Československá republika není zase tak velká, dá se to projet v podstatě za chvilinku. Ano. Takže je ten, řekněme, ten náš píseček trošku omezený, ale baví tě to pořád? Hej, my tak běháme na tom piesočku, jako si ty povedal, stále dokola, takže keby si to zrátal na kilometr, tak už sme možno tú zemegulu obišli. No tým som vlastne povedal, že sme už starí. My sme starí, sme v nejlepším veku. Áno, výborné. Áno, presne tak, chlapci sú, my sme v nejlepším veku. Na rozdávání rad životních. S vekem se človek celkem mění, muzikant bývá noční pták. Jak je to teď u tebe? Seš noční pták, anebo patříš mezi ty lidi, kteří prostě fakt jako v 7 ráno jsou vzhůru bez ohledu na to, jestli mají za sebou koncert nebo ne. Případně, když není koncert. Jak to máš? No,
práve preto sa vymyslela táto šnúra, že sa hrajú dve Ostravy, dve Brná, tri Prahy, dva Liberce. Pretože my sme noční vtáci a radi spíme na hoteli v jednom meste a zobudíme sa v tom meste a zase spiechať, nemusíš nikam ísť a stále si tam. No a preto sa to aj vymyslelo, takže áno, noční vtáci určite. A když to máš postavené, jak si říkal takhle, že jako máš to rád na tom místě a teď nemusíte zase přesupávat někde 300 km nebo 100 km někde dál. Co děláš před tím koncertem? Jdeš se projít, pustíš si tu muziku, zapneš si televizi, zjistíš, co kde je, nebo co děláš? No tak dospím, raňajky a oběd. Mm-hmm. Sem tam David přijde spravit rozhovor. Jasné. Na hotel. Jasné. A takže to, co se dá, prostě takový pohoda, klídek. No a potom počúvam na hoteli Mária, jak si púšťa volačo z YouTube na mobile. A akurát ide, no, akurát počuješ ide. To, no. To budú asi tvoji fanoušci, pravdepodobne. Áno, poď sem, poď sem, musíš ísť sem, hovorím o tebe. Cikázejí fanoušci Petra Hrivňáka. Čau. Jaká bola noc? Noc bola velice plodná. Pitný režim bol dodržaný, zákony zachovania energie zachované. Tak vidíš, no. Tak akurát sa o tom bavíme, že sme noční vtáci, som povedal, a že preto hráme na jednom mieste, aby sme sa museli presúvať a aby sme mohli žiť ako noční vtáci. Presne tak, na rozdiel od sťahových vtákov, ktoré sa sťahujú na jar a na jeseň a barde, my sme furt tu. Tak ste taký takový sťahovaví vtáci, taký sa pořád sťahujete. Hlavne jeho vták furt sťahuje. Áno, ale nikdy to nepriznáme. Verejne nikdy. Práve sa tak stalo. Nevadí. To sa vôbec nič znači. Ideš na kavičku? Idem na kavičku. Tak pozdravuj. Pozdravuj aj ty. Pozdravím. Pozdravuj lidičku, ideme na kavičku. Papa. Ať chutná, my sa tak přidáme. Tak, Alibaba je zatím poslední deska. Jak dlouho trvá třeba, než si vymyslí nová muzika? Děláte to tak průběžně, nebo prostě máte deadline? Že třeba za dva roky chceme mít další desku. Jak je vůbec venku Alibaba? 2021, čiže máme dva roky. No, začalo nám dva roky. No, a jak to děláte? Děláte s tou novou muzikou jakože průběžně? Jak to funguje? No, prostě se nahrála, každý dal něco. Ne, myslím teďka, jestli už vymyslíte novou. Je tak. Proč? No, já mám nějaké 4, čo je málo na reálně na desku, dosku, je, která má dlouhé songy, ale něco má i Mario, něco má Juro. Ale nemáte to tak, že byste měli stanovno prostě co dva roky, ne. Až si řeknete, máme toho dost, tak prostě někde se to dá a dá se to, začne se to nahrávat, jo? Zpomalili jsme. Zpomalili jste. Máš to tak, že prostě si uděláš tu písničku, máš to, jo, a teď ti řekneš, ta je dobrá, strčím ji takhle a už na ně nebudu sahat, a nebo se k ní vracíš. A třeba ještě něco měníš. A jako kedy? Ako kedy, jo, někdy se mení a někdy se mení k horšiemu. Tak je to dobré, keď je na to viac času, no cez ten covid bolo veľa času. Jasne, to je něco jiného. To byla trošku specifická doba. Co vzniká dřív? Písnička nebo ten nápad textový? V případě jako třeba Nazdar, jo, vznikl příběh a ty jsi ho potom, jak jsi říkal, zrýmoval. Mm-hmm. A nebo tě první napadne nějaký riff a pak ho začneš vymýšlet, co do něho dáš za písmenka? No asi ten nápad. Lebo tlačit do hotovej muziky a hotového zpěvu, který se volá Svahil. Jasně. Tak je to dost náročné a v konečném důsledku to nemusí být ani také uveritelné a někdy to může být i trápné, tak nejlepší je ten nápad obalit muzikou. Ideální stav. Plány do budoucna budou asi hrát, že jo, teďka. Hrát a tvářit se, že je to všechno v pořádku. Ne, všechno to je v pořádku, ale v tuhle chvíli je všechno v pořádku. Hlavně když budeš mít 70 rokov, ano. Tak se tváříš, že jakože to, že to dáváš hlavou zadnou. Ano. A obdivujem tých muzikantov, ktorí majú 70 a hrajú stále a sú a v Čechách ich je ako dve ruky mi nestačia. A raz do toho prídeš aj ty, jasne, tak asi obmedzíme počet koncertov, to bude asi prvé, aby to proste... A nebo budete mít takový ten terapeutický tým veľký za sebou. Niečo je najhoršie, keď už si takto ľudia medzi sebou, že bol som na tie slíže a počuje, on už nemá hlas.
on už je prdeli. radšej to mať tak, že akože bol som na tej slíže, že majú 70 rokov a hrajú, jak keby mali 40. Ideál. Tak toto chce, hej. Ideální stav. Hej, jasné. Hele, Kuko, děkuji moc krát za pokec. Ano. Já ti přeju, ať se ti až do té 70-ky a ti lidi přeju, že vypadá jak 40. Ďakujeme. A ať nejsi, jak ty říkáš, v prdeli. Díky moc. Ďakujem, aj vy. Nech nie ste v prdeli.